Já vás vítám u dalšího videa a v tomhle videu si rozebereme moje nepopulární názory. Zbytek už jste asi viděli v náhledovce, no a já si myslím, že můžeme jít rovnou na to. Mimochodem, všechny nepopulární názory, co jsem se jako ptal, tak jsem se ptal vlastně na Instagramu a mám je všechny vypsané tady, bylo jich tam asi 20, takže moc děkuju. Ok, takže koukejte, kolik jich tady mám, prostě hodně, jo. První názor. Matcha je fakt dobrá, nejde jen o trend, jde o tu výbornou chuť, fakt výborná chuť. Jakoby teďkom moje názory jsou nepopulární, takže mám tady říkat nepopulární názory já a mě matcha prostě nechutná. Nebo jako chápu, modrá matcha může být fakt jiná a může být jako dobrá, ale já jsem modrou matchu neskoušel a zatím se ani na to nechystám, protože prostě mám pocit, že kdybych ji zkusil, tak prostě zbytečně utracím peníze, protože zelená matcha mě nechutná, chutná to prostě nijak, chutná to jako pšenice, je to prostě divné, nechutná mi to. My před asi rokem nebo 7 měsíci, tady máte vlog, jsem vlogoval a tam bylo vlastně napsané, jestli mi matcha chutná nebo ne. A mám pocit, že matcha je až moc jako přeceňovaná, ale jako komu to chutná, tak jako, jestli mu to chutná, tak jsem jedině rád, ale prostě mě to nechutná. Další unpopular názor je o hudbě a je to APT. Mně přijde, že APT je až moc populární, popravdě mě už to začíná štvát. Mně taky, mě už to štve jakoby další dobu. Já když jsem si to pustil poprvní, tak jako mě to taky úplně jako, prostě se mi to moc nelíbilo, ale jako nějaká část tam byla třeba fajn, jo, třeba i teď se mi líbí z toho I třeba teď se mi z toho líbí nějaká dobrá část, ale prostě nelíbí se mi ta písnička a mám pocit, že už je fakt až moc populární a pouští se skoro všude. Pouští se ráno v rádiu, pouští se v autě vždycky v rádiu, nemusí se pouštět prostě každý den, prostě každý večer v rádiu. To mi přijde úplně prostě. Potom tady máme další názor a ten jakoby s tím souhlasem tak jenom jako na polovinu, protože tady je ananas na pice. Hodně lidem to nechutná, já to vím. Pardon, ale ananas na pice je ta nejhorší kombinace prostě, co jsem kdy měl. Hrozná kombinace. Prostě když slyším to slovo ananas a pizza, tak jako taky to není dobrá kombinace pro mě, ale jakože když já jsem to chutnal, tak to nebylo až tak zlé, jak to všichni popisujou. Není to extrémně dobré, jako dal bych si to ještě jednou, ale nejedl bych to třeba každý večer. Další, to se týká ohledně Eurovizi. Podle mě Eurovizi skoro vždy vyhrajou nejdivnější lidi. S tím jakoby nesouhlasím, protože jako nevím teďkom, jak se ta zpěvačka jmenuje, myslím, že Loreen, ale ona vyhrála taky Eurovizi, Švédsko vyhrálo Eurovizi asi před rokem, nebo prostě nevím kdy, ale vyhrálo prostě Eurovizi Švédsko a jako Loreen není divná, ona je fakt jako dobrá zpěvačka. Ale zase souhlasím s tím, že teďkom, jak vyhrála ta písnička Espresso Macchiato, tak jako když se kouknete na ten videoklip, tak ten člověk taky nevypadá úplně jako v pořádku. Vlastně první otázka je tvoje favorite emojis, bo to bylo hezký videa. Buď je to tohle srdíčko, nebo tyhle srdíčka, anebo které používám úplně nejčastěji, tak je to tohle emoji. Jako popravdě, když si vezmu to oranžové a modré srdce, tak mě to dává prostě nějaký vibe, prostě summer a winter, prostě zimu a léto. Nevím, prostě strašně se mi líbí oranžové srdce a modré srdce a když to ještě dám dohromady, tak je to strašně dobré, prostě mně přijde.
Zkusil jsi někdy bobu a pokud ano, tak jaká je? Já jsem ji zkoušel před 3 dnama, takže lol, prostě nevěděl jsem, že budu zkoušet bobu, když jsem ještě sepisoval otázky z Instagramu na papír, protože já natáčím na mobil a... No každopádně bobu jsem zkoušel a ona je dobrá, ale ne zas tak moc, tak já bych ji ohodnotil tak 7,5 z 10, ale jakože je fakt jako dobrá. Mě to připomínalo černý čaj s mlékem a ještě tapioku, což jako tapioka tam je. Dobré, ale takové na mě hořké. Jako není jako fakt jako normální, aby jako z několik jako něko. Věříš, že jsme ve vesmíru sami nebo ne? Já nevěřím, že jsme ve vesmíru sami, protože jsou tady miliony planet a jakože by byla obyvatelná planeta jenom naše, to si nemyslím. Já si myslím, že tady jsou ještě nějací stvoření a tvoři. Tvorové. Ne tvoři, ale tvorové. Ale prostě, že o nich nevíme. Já jsem tady jednu otázku přeskočil a to se týkalo ohledně mé oblíbené květiny. Moje oblíbená květina je sakura, ale jinak se mi líbí všechny květiny, akorát tyhle jsou úplně nejoblíbenější. Potom tady byla otázka, jak často piju kávu. Já ji piju 1 až 2krát denně, ne každý den, ne zase moc málo, jestli ji dávám akorát, ale piju ji bez kofeinu. Když jsem v kavárně třeba, tak si dám jako někdy s kofeinem, ale normálně piju bez kofeinu. Ale kdybych si měl vybrat, jaké je moje nejoblíbenější kafe jako s kofeinem, tak je to asi ledové latte s příchutí vanilky. A s bobou. Ono venku prší a to počasí se mi extrémně líbí. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo. Můžete mi dát odběr a like, kdykoliv se to dá zrušit, takže bye.